Šaukňu k nazarodě, vítám vás u Petury Crash Bandicoot Incent George a vítám i vás, nové příchozí odběratele, ale myslím si, že dneska mi to určitě vyrejduje. Sice jsem tuto úroveň trénovala, podařilo se mi dostat skoro až na konec, tak říkám v tuto chvíli dobrý mít hodně životů, ale nějak se stalo, jak jsem to trénovala, tak jsem začala chcípat, takže tím pádem mi to moc nepomohlo. A říkám, snad to půjde. Ty kra... Co? Nepůjde. Ty jo, já myslím, že to u tý zděl, no to... Ježiš, já mám 3 životy. Tak si to těkdo hlavně nepokonit. Já jsem zrovna chtěla říct, že... Hlavně si to prostě do toho osudového místa nepokonit. Ježišmarja. Opatrně. Hup. Tenhle život, je taky domorodec. No super, už mám 4. Mohla jsem mít sice 5. kdybych si to předtím tak pitomně nepokonila. Říkám, uklidnit se, nadechnout se. Já jsem jenom prostě chtěla udělat další video, aby tam vůbec zase nějaký byl, protože už to byla další doba. Aspoň do bonusového levelu, ať neudělám žádnou pitomost. Ne, já si vždycky říkám přihrách takový 2 věci. Nestuj tady jen tak nečině. A nebo hlavně neudělej žádnou pitomost. A to se tak stejně nikdy může stát. Ať je člověk opatrný sebe víc. A já mám masku, takže jsem si tam v pohodě zůstala stát. Super, 6 životů. A za chvíli se dostáváme do posledního patra. A teď si budu moct klidně aspoň odpočinout na nějakou chvilku. Budu svoji level. Já se aspoň na chvíli zachráním. Tyhle to už je 7. život. Ještě pak 8. no. Hlavně si to nepokonit. Říkám, sice by se zdalo, že to druhý patro je těžký, ale nejhorší je to třetí, co teďko přijde. Sice mám skákat jako do té výšky, to už fakt jako dělám like pro, prostě jako profík, ale... Říkám, snad mi štěstí bude přát a možná se to povede. Říkám, možná to bude zase jeden z těch zázraků na zázraky. No, se skákanem to už vůbec není žádný problém, sami to vidíte. Mám masku tam z hlavu nebo ne? Juhu, chytla jsem jí. No to jsem přesně věděla, že spadnu dolů. Je to ani jinak nešlo. Sice budu muset skákat znovu, říkám, ta maska se fakt hodí. Třeba jednu chvíli, kdybych ji neměla, tak by bylo po mně. Se tam teda dostanu. Tam to bude samá láva, pára. Vohej, domorodcí mizerní bodáky, kluská půda, půdohama, bopice, želvy, masožravý kytky, takhle jak už to všechno známe, jak to tady vůbec vypadá v celé té úrovni. A poslední panu si jako pohledeš celkem odpočinu, že fakt jako jenom na to Just Dance jsem to vytáhla, to tam fakt jako moc nemačkáte, když hlavně to World Dance Floor, to fakt jako jenom maximálně tak párkrát hybnete kolíkem, když chcete vylosovat song, ale jinak fakticky nic moc neděláte, takže aspoň to snad ty tlačítka budou fungovat tak, jak mají. Ježišmarja, to je ještě domorodce zbylej. No, bezva. No, nějak aspoň. A mám po masce. Ježišmarja. A já se nenechat vyrageovat. Já nevím kdy. Já se bojím jak blázen. A teď? Mě klouže prsík. Klouže mi prsík. Klid. No hezky, tady bednička v prčicích ve vzduchu.
a bacha na ty bodáky, ať se tam dostaneme. Ať si ty životy nevyplýváme dopředu. Čekám. Radši si počkám. Mrcha jedna vyskočila. Proč tam musí být dvě, to tam nemůže být jedno? Za mě bude takový plejtvák. To je hrozně plejtvám s těma životama. Ten mrcha mě tam vždycky odstřel. No to nebude vůbec zázrak. To říkám fakt. Co? Voca jsem asi, co? A na to, jak už je to zase opět šílený. Tak jako... Zázrak. Rage se ještě nedostavil. A baterka. Teď koukám, mě bliká baterka. Mě bliká baterka. Ježiš, to snad vydrží. Teď stejně žádná škoda, protože já se jako fakt jako dál nedostanu. Super, super. A to už super není. Tady je někde čekat, já to pejdu. Tyjo, to je za mnou jen tak tak. A pojď, Krašíku, pojď, pojď, pojď. To je pěkně. Hej, teď jsem to mačkala. A to by jsem zase řekla, hlavně neměj chuť zase zpívat Stal se zázrak. To by bylo zase Stal se zázrak. Hvězdy mají chuť kvé, Stal se zázrak. A pak, proč jsem to zpívala? A byl dobrý nadechnout se. A už zase sotva hekám. Ruce se mi masní. Potí se mi ruce. Prej, chyt se mě a tak rád bych. Potí se ti ruce. Ne taky, ale. Říkám, vývojáři ty fakt přemýšlejí, co tam dát, aby prostě člověka fakt totál zastavili. Nebojte, a jen si nevím, jestli to jen tak snadno nevyrejujete, váže, nechci nic říkat, a já už tady nějak tak musím tónu hlasu pomalu slyším, že za chvíli přijde rage normálně. Jej! Život, život, pojď! A to mě zachránil. Prý. To mě zachrání a pak buď teď ještě brundy báři břeše. Tohle kručení je jako mučení, já podobám se Kristovi. No hlavně tam někdy skočne, nemůžeš tady zase čekat věčně. Ha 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 ha. Já se musím, já se nemůžu. Já fakt ne, já se bojím. Už jsem tam byla. To může říkat, že to není rage. No jako ještě ne, ale... Jo, já bych vám ukázala rage. A to by mě to fakt muselo vyrageovat. A zatím jsem jakože... Pořád mezi v pohodě. Ne. Už přestávám být v pohodě. Jo, tady by se měla ukazovat vlevo nějaká stupnice. Toho, jak jsem vyrageovaná. A už to vypadá, že to takových 50% se přibližuje. Pozor, až to vyjede na sovku. Sakra. Ona je to pod znova. Já jsem si to teprve uvědomila teď, že jsem chcípla. Říkám, já se úplně vůbec nikdy nemůžu, ale to prostě... Knedlík v krku prostě úplně šílený. Já budu preč. Všechno znova. To vůbec, že to není rage, to už muselo být 70%. A pak bude Takaros, můj barel trpěl si právě přetekl. A pak já to rozpákám. No ještě bych teďko ten vohlerečnou si neflákala, nemůžu si koupit novej.
No ne, že by nemohl, jenom že oni z naší familie někdo tak nalodaný, úplně jako, že prostě člověk si nemůže objednat vůbec nic. A totiž mají nejsou ani schopni poslat nějakou podělanou cetku. Měl to být dárek a dárek nebude. Ne pro mě, já že jsem pro někoho, pro jednu svou kámošku kupovala dárek. Z Oslavy se šlo a prostě úplně ze všeho. Říkám, když tu Oslavu neskazí něčí matka, tak to zase skazí tahle mrcha. A víte jaká mrcha? Čínská mrcha. Jo, čínská mrcha, to známe, i Mikol je ta čínská mrcha. No to už bude druhá. V roce 2013 by to byla jenom jedna! Hej. Co ten spí, co se tam tak ženeš? Však už chci být zase nahoře. No, ty chceš být nahoře, aby si pak nebyl zase za chvíli dole. No tak ten by to zase fakt už musel být jenom zázrak. Tak jako nevím, co svedu snu a životama. Prezapomněš se na nultý život. Yeah. A bacha, neudělej zase tu kravinu jako předtím. No tak hlavně ani mi funguje skákací a spinovací tlačítko, na tom to nejvíc závisí. No teď vlastně nic jiného nějak tak neděláme. A zase, furt to nejsou vyhozený prachy. Já ten kam rozkřápnu. Rozkřápnu a rozvlátě k tomu stůl. Jo, to je ten měr manžel. Prej si chlap, bohni nosu a zavel. Prostě. No a ty to uslyšíte ženská, no. A divně tady zase nezjebe z toho, že prostě, že jsem úplně blbá, nebo já nevím, co. Prostě úplně šílenost. Ježiš. Krabice, halo. A já užívám si to. Jo, a co ten rage před chvíli? To už fakt byl rage, to už fakt bylo na stovce. No jo. 100% vyrageování u každého jiný. To mě napadla taková inovace, takový upgrade by to byl. Crash by dostal pistolky a bylo by. Tak a je to. Ono to už by mohla být taková Crashovská Lara. Co sem tahám? Zase já už nevím zase co melu. Ale nevím, to se vám jenom zdá. To je když člověk už to prostě hrabe. Ne, nevím, kdo to řekl, někdo nejspíš u mě ve škole a takový to prej, já když se nudím, tak velu kraviny. Já se tam totiž hrozně rychle ženu, protože chci být bůh ví kde a jsem teprve bůh ví kde. Právě, že moc jako ne. Už jsem byla ve druhém patře, teda v posledním, skoro u konc. A teď všechno znova. Tak asi takhle, příští video bude začínat až tam u těch posledních třichtů těch mrchkem, na kterou jsme právě jednou teďko skočili. Já nevím, co se tady vždycky stane, že vždycky sebou fláknu. Nežen si tam tolik, ne tak z hurta. Ježišmarja, teď jsem myslela, že na to nedojde. A se na to došlo. Na takovou kravinu. Tak jsem se tak prostě šla projít. No, sice není moc tyko kam, protože ten zatracený okres a ta naše zatracená vesnice. Prostě to.
takový malý okruh. Můžeš, já se pak zblázním. Pak se zblázním. Ne, tak jo, chtěla jsem to dopovědět. A to se pobavíte. A já prostě nějak tak začala poprdávat. To se šílenost prostě. Prej, no, to si vyponu na pokýho zrovna teď. A oni zrovna kousek přede mnou šli lidi. A já jsem si říkala, hlavně neprd, prosím tebe, přímo v tu chvíli, jo. Hej, ty mizero, co to bylo? Jo, asi takový to, pomoc lidi, tak první strachy, asi. Tak jsi řekla to, ježišmarja. A ty taky táhni křípku, laskavě. Já se zblázním. Co to bylo? Já jí říkám, já se zbalím, co to bylo za hacky. Bú, já to nezbalím, já to nezbalím. Jo, to jsou takový tři fáze, nejdřív se snaží být člověk v pohodě. Protože to takhle jako vedl s tím cuka. Pak se úplně zblázím, že za mě kopá do nábytku. A pak už jenom, já vračím hystericky, to není. To je hysterický, to není pár, to ani smír, ani jedno, to je obojí dohromady. Asi by to chtělo náhradní díle. Jo, co jsem Android. Nebo by to chtělo, když už tak mluvíme o těch Androidech. Nějak do Androida, který by to za mě odehrát a já bych si to tady jenom komentovala v cajku. A někdy takový rage neuškodí se prostě odfiltrovat a dostat ten stack ze sebe. Jo. A to jsem si tu hru kupovala, abych se jakože nějak uklidnila. Vrátila se do 90. Kdy nebyla žádná tahle tam macha ve světě. Ani tady, ani tam. Prostě nikde. Jenomže evidentně to vypadá, že to bere opačný efekt. No aspoň, že mi jde vyskočit. Teď by měl začít ještě to, že by mi to musel přestat jít všechno úplně. Jo, asi takhle. Nejlepší bude, když se budu na každý skok soustředit, jakoby na tom zájem, když se konec světa. Takže jo, když si než bude konec světa, než se otočíš, už ani ty nebudeš na tom gauči sedět a nebudeš to tady vůbec hrát. To znamená jako, že když chci, tak skončím video. Tak, vážím přátelé, konec videa. Ne, kecám, ještě mám 12 minut, tak žádný konec. A mě ještě začalo rýpat v boku z toho. Můžete mi dneska taky říct, proč stávám asi 5.50 nebo kolik, že to dneska bylo. No, 5.51. To jsem vlastně nějaká blbá, ne? Proč se jenom 5.50 dola je? Když říkám, nemusím, teda co pane, musím, ani nemůžu. No, když jste tam co nejvíc času naučen, tak musíte. Bude nejřít takový tichu. A pak zařvu na celý barák. Ne jenom na celý barák. Ale na celý Česko, že to uslyšili ty chytrací nemoravy, aniž by se koukali na to video vůbec. Ať se propadnu z toho do západního Česka. No teď mě už sem, kam bych se ještě chtěla propadnout víc. Já už jsem začal chodit toho bejváku, kopla bych bejvala i do křesa. Jako pardon, ale tohle už
Začínám se a jsem nervý, já to fakt nekarentně. Klid, kozlo. Abyste to pochopili. Narodila jsem se ve znamení koza podle čínského horoskopu, takže to, když si řeknu někdy koza, tak to není sesn zase tak úplně. Jo, hra, při které vás nechytou nervy. Zkuste hádat, která to je. Stealth 4, to vám nikdo nechcípne, nikam neskáčete a pořád to nemusíte dělat znova. Ale můžete tam dělat té kraviny seriózně. Jako tenkrát to už byl sice další 20 let, tak vůbec nejsi díky, já to pak už nějak odstoupil, ale říkám, možné. My jsme se k tomu mohli vrátit a udělat nějakých pár kravinek, zase se nějak odfiltrovat. Já jsem si to totiž právě, jak jsem dělala tu poslední řadu, jak jsem tu nakonec pak celý zrušila. Nebo to už zacházelo, já nevím co, protože já už z toho udělala totální péčku prostě. A to říkám, to by mi prostě nepovolili. A jak to, a musela bych se natáčet bez zvuku. Říkám, já už to slyším, takový hekání. Jako já měla co dělat, když to jenom tak jako testovala ty animace prostě. A já úplně vždycky takhle měla prst na tom. Startu na té klávesnice jako, kdyby něco, tak rychle to, protože to by měla pak co vysvětlovat. Ale za pár měsíců už to bude jedno, promiň se pána. Já takový to, je mi 18, tak co? No ještě ne, jakože, ale takovým 11 jednou už to bude putna. Takový jako to, tento pořad není vhodný pro děti a mladice, takže vyčůrat, pomodlit a spát. Jo, takový máte po ptákách, já ti dám spát. Já si takhle říkám, oni mě ani vody nenechají, teď já už jsem se přece chystala jít na zuby a do postele. A oni mě hned vyháněli se zvednout z toho gauče nestačit. Takhle rychle se nezvedám. Ježiš, hlavně se rychle mě rychle zvednout tady. Já místo hlavně řekla hravě. Tak jo, zkusím se nějaký scénář a možná se zase k synkům vrátíme. A já říkám, sice to bude bez modu a nevím, co jsem chytře přišla. Mám úplně zadarmo, jsem z 4, sice anglické se všema balíkem, ale zadarmo, jo, takhle se to dělá, zadara prostě. Mohu za to dávat to víš, skoro 1000, to jste uhádli. A ještě z dětší karty, no to jsme taky uhádli. A už zase takový, že si to nakráčím do datáčů, nebo já nevím kam, že prostě. Žádné nakračování, zase trvalo to dlouho a nakonec jsem na to přišla. Jaká ironie. Člověk svede tolik věcí. A pak pohořel na nějaký poděny, já nevím už, co to bylo pořádně. Jo, ta kremež zatrcená mrcha. Což je ironie, že jsem z toho vysolila 4. Aspoň, že ne z kůply. Teď jsem chtěla říct sardel, ale znám lidi, co neví, co je sardel. Ne sardinky. Ježišmarja. Dobrý, máš masku, to se nic nestane. A koukám, že jak jsem mluvila, ani jsem se na tu hru pořádně nesoustředil. Už zase sekru. To bylo 4 za sebou. Já už to asi brzo řeknu anglicky. Aby ne. Jo, čerpaň. Zkuste si čárkovat, kolikrát řekne sakra. Jo, jako při matice, to by se taky tenkrát, když si na základce mohli učárkovat. Aha, to ty krásu. Zase, nožičky jsem na tom sotva měla. Ups. Jedu. Já nemám tu masku. No to je jedno, že mi to vzalo manga, hlavně, že jsem nechcípla, to je přesně důležitější někdy. Říkám, někdy to člověk musí oželet. Pojď lepší, než bych měl chcípnout. No, pojď sem. Hlavně neudělat fail, že? Jako jednou kdysi. Skočila jsem to, ani na krabici se neskočila. Do práze zkrátka. To je nejlepší, co můžete udělat za kravinu, že se netrpíte ani na prach obyčejnou bednu, kterou máte vlastně u nosu. Pojď. Máme jenom 5 minut do konce, ale možná z toho ještě něco vydindáme.
A říkám, příště budeme zase končit tam, kam jsme opravdu jsme se nejdál dostali. Ne tam, kam jsme skončili. Já chci masku. No takže si chci masku. Mašku. Málem jsem řekla, se mašku. Mašku. Asi naši učitelku maškovou tenkrát na základce. Mašku. To se taky povedlo zase. Nevím, co jsem to řekla, já místo toho řekla úplně něco jiného, pak ježišmarja. A už si vůbec nepamatuju, co... Seď ten brcha! Ty tam mrcha, co má za problém? Ona se nechce otočit, ona mě tam nechce pustit. Je. Neslítnout. A jej! Ty to má jde doskočit. Jo, možná dojde na sakra. A to už je anglicky sakra. Sakra doma je. Sakra, dál si kozy, ono si to pak dělá kozy. Jo, další moje oblíbené slovo. Kozy. Jo, kozy. Co je? Už, můžete mi to někdo vysvětlit? Ano, prostě je to stará herka. Co na to říct? Zase, nesuďte, říkám, nesuďte, nebo budete sami souzeni. Jo, takové lidi ten YouTube potřebuje. Šlehlí lidi. Co jsou, buď v koze, nebo v zajíci. Jo, zase čínský horoskop. Jo, taková meditace, máš si klidně meditovat u toho jezírka a pak a pak, co zase chce, ale ať si nemyslí, že sama bude spát v posteli. Já se zblázním. Já už fakt, ale fakt toho mám plný zuby. Jo, říkáme si si myslíte, že jste v klidu, že vás se rozhodí, tak si zkusete hrát tu a pak zjistíte, že vás rozhodí každá kravina, teď já skáču skrz a ne do toho. Já za chvíli tady chytnu tóninu, sakrování. Jsem si jedný to youtuberky, co dělá s tím jako fakt hrozná mlečka, než jsem tu angličinu vůbec pochytila, než bych neuměla anglicky, ale to mletí mi vůbec nešlo. Já si říkám, proč jsou ty titulky tak rychle, a pak no jo, protože ona mele tak rychle. Až dojde na sakra na anglicky, tomu se říká chytnou tóninu. Zatraceně krabice ulítla. Ty krabice ulítla. Ještě bude koment. Ó, oh, to jsem ani netušila. A je. Pojď a pojď. Hapo. Tady je to blázinec. Tady se celá si dostali do blázince. Před já už to nedávám prostě. Já už prostě nemůžu. Prostě už je to na mě moc. Za takovou chvilku. Říkám hlavně, že si tady umím odpálit toho domorodce. Je. Pojď. Je. No, pojď, hezky pojď. Jo, pojď, hezky pojď. Moje obvyklá věta v semíkách, to bude fakt tím se nějakou kravinu. Zabití Belly, to už tu bylo. Chce to nějaký udělat dítě a co? No, udělat dítě, ale nějaká nevěra, rozvod, něco by to šlo. A já říkám, jak to mám teď postažen, tak tam nemůžu dávat ty módy. Nebo nevím jak prostě. Jenomže já bych si musela, aby se to prostě propojilo, nainstalovat titul z Originu. Jenomže mě to právě zabralo celý počítač, tak jsem si tam nechala jenom jednu. Já to stále pak úplně šok, jak mám ten počítač hrozně zaplácej. A to jsem tam měla 1 terabyte. No vidíte, jak už mi to úplně jedno. A teď to stejně tak jako tak jedno, nic se nestihnu. Takže nazdar, uvidíme se zase příště, nebojte se, začínáme těsně před koncem, ne tady, kdy jsme skončili, nazdar.